Protože venku už je léto v plným proudu a od příštího dílu točíme grilovačky, tak jsem si dneska připravil něco, co vás na to naladí. Bude to kuřecí prso, který si lehce naplníme balkánským sýrem s mátou a k tomu si udáme pečený brambory a caciky. Pojďme na to, vítejte u dalšího dílu Vaření s Honzou Krobem. Tenhle recept byl ultra jednoduchý, ale zase na druhou stranu, komu by se chtělo v létě se s ním úplně takhle moc zlobit, že? Brambory pečený na soli. Znamená to hrubozrnná sůl, řeknu půl kila by mohlo stačit, záleží samozřejmě, kolik budete mít brambor. A brambory. Ty brambory jenom zasadíte vlastně do soli, kterou jsme si připravili. Takhle pěkně. Namačkám. 220 do trouby do té doby, než brambory budou úplně hotový, to znamená, budou dostávat krásně zlatavou barvu. Jo, to vám ukážu za chvilku, takže tímhle začneme, protože se nám to bude péct, myslím si, že 20 minut určitě. Následující krok, caciky. Caciky, řecká věc, určitě ji všichni znáte. Já vám dneska ukážu, že jde udat i malinko jinak, než je klasická varianta toho tekutýho drezinku. My si uděláme něco mezi caciky a okurkovým salátem, jo. Takže jako první je důležitý, buď to kráječ, struhadlo, něco, co vám udělá vlákna, nebo popřípadě rukou, ale myslím si, že rukou to úplně neuděláte. Já tu mám mandolínu a udělám si takovýhle špalíčky z okurky a včetně těch jadřinců, co jsou uvnitř, včetně kůry, protože jsem si tu okurku buď to umyl, anebo mám domácí. Důležitý je, prosím vás, pěkně mít čistou okurku, to víme všichni, ne? Takže každopádně, takhle nakrájíme na tenký plátky. My to teďkon střihneme, že jo, abych to samozřejmě nekrál takovou dobu, tak uděláme takovýto televizní kouzlo a za chvilku vám ukážu, jak mají ty nudličky vypadat. Je to hotový, takhle by ty nudličky mohly vypadat, jo. Snažte se, aby byly relativně dlouhý, aby to pěkně vypadalo, ne zase jako špagety. Sůl, špetka a osolíme, teď to jenom promíchám, opatrně, aby se mi nerozlámal. Potřeba, aby se nám lidově řečeno vybrečela ta okurka. To je důležité, když děláte jakýkoliv caciky, nechat vybrečet tu okurku. Krájeli jsme tam i ty jadřince, to znamená, že té vody tam budou opravdu dost. Ale tím, že ji takhle promíchám, prosolím, ještě dám možná malinkou špetičku jak nahoru, paráda, tak ona nám krásně pustí vodu. Takže snažte se ji udržet v misce. Necháme odpočinout zhruba takových 10 minut. Za 10 minut slejeme všechnu vodu, která tam je, a jdeme si připravit to kuře. Kuřecí prsa. My budeme potřebovat akorát buď to, když budete mít velký prsa, tak je prošpikujeme a naplníme dovnitř. My máme dneska trošku menší, to znamená, že já si ho takhle pěkně naříznu. Tak, super, aby jsme si z něj mohli udělat takovou jakoby kapsičku. Tak, takhle může stačit. Nechám si ho pěkně tady, ještě si udělám jedno. Když už jsme tu, tak ať se najíme, ne? Naříznu ji lehce z druhý, paráda. Takhle nechám. Teď dám do misky, můžeme to dát klidně také na sebe a jdeme si to okořenit. Ze všeho nejdřív limetka. Na tohleto myslím si, že bude stačit takový dva kousky limetky. Určitě. Samozřejmě, kdo jste někdy vařil řeckou kuchyni, limetka určitě jako je věc, která je s ní spjatá. Citronová šťáva, limetová šťáva, budeme ji dávat do těch caciků. Takhle si myslím, dám tam jednu. Oni jsou opravdu hodně šťavnatý, jak už máme sezónu. Dáme olivový olej. Super. Lehce soli, ale ty soli opravdu lehce, protože budeme to dávat s balkánským sýrem a on je slaný. Lehce pepře, tak. A pak s tím dohromady vším nám hraje nádherně česnek. To znamená, dva stroužky česneku, máčknu, super, tak. A poslední věc, co budu potřebovat, tak je oregano. Mám tady krásný čerstvý oregano, to mám výhodu. Tohle léto fakt jako miluju, když máte čerstvý bylinky. Já ho jenom seknu tak jako na hrubo, vůbec bych se s ním jako nezlobil. A dám ho dovnitř. Tak. Nebojte se použít ruce, česnek, oregano a všechno pořádně také dohromady spojit, aby se nám to promarinovalo. Ono tím, že tam budete mít citron, toto marinování o dost urychlí. Jo. Takhle si ho nechám odpočinout, já nevím, 15-20 minut a pak si z něj budeme dělat kapsu. Okurka je vybrečená, to znamená, že ji musíme scedit. Jo, já vám to ukážu takhle tady, normálně bych to scedil do dřezu, ale když se mrknete, kolik z ní vyteklo vody, tak opravdu je to hodně, jo. A je to důležitý, protože pro zásadní, jako pro tu chuť těch caciků následných. Tu vodu tam nechceme, ona nás zbytečně naředí ten jogurt,
Jo, není to nic, co bychom jako potřebovali nějak zásadně nutně. Takže opravdu takhle vymačkat, co to půjde, aby ta okurka byla vlastně co nejsuší. Jdeme si to dochutit. Dochutíme si to 2 stroužky česneku. Určitě caciky vyzkoušejte doma. Je to i super příloha ke grilovanému masu. A nebo někdy se přiznám, že občas je udělám jen tak, že prostě nemám chuť na maso, tak si udělám doma caciky a baštím to jen tak samotný. Máme smíchaný s česnekem, sůl už tam máme, když tak dochutíme na konci. Určitě limetová šťáva, použiju půlku limetky, zas toho nemáme tolik, nechceme, aby to bylo úplně zásadně kyselý. Tak, super. Hop. Jenom to takhle lehce míchnu. Jogurt. Bílej, ideální věc. Tak. Super. Smíchám. Paráda. Když to domíchám úplně, tak si seknu trošku kopru. Zase úplně nemusíme jakoby používat malý kousíčky. Ten kopr taky mám rád, když je tam na větší trošku. Určitě to snese, vůbec se toho nebojte. Takhle jenom přejedu, aby jsme tam neměli ty hrubý kusy. Dám dovnitř. A poslední příloha, co musí v cacikách být vždycky, je olivový olej. A jogurt s olivovým olejem je skvělá kombinace. Kdo jste nevyzkoušeli, rozhodně tak učiňte. Promícháme a máme náš salát z okurky a la caciky hotovej. No a jdeme si dělat kuře a jdeme si to nandat. Už začíná mít hlad, zbíhají se mi sliny. Venku je horko, takže ideální varianta, osvěžující pro tohleto počasí. Co nám chybí je kuře. Jednoduchý jako facka, olivový olej, kuřecí prsa, který máme namarinovaný. Vložíme si je pěkně na pánev a opečeme z obou stran. Mezitím, než se kuře připraví, my si uděláme slibovaný balkánský sýr. Můžete klidně použít samozřejmě i fetu, kdybyste chtěli. Jenom jde o to namačkat ho, nadrolit ho na celkem větší kousky. To udělám takhle následovně. Tak. Opravdu dávejte pozor se solí, jo. Balkánský sýr, to znáte všichni. Je slaný. Jak kdyby ho vyráběli ve slaným. Já potřebuji mátu. Pár lístků takhle odtrhám. Máta, caciky, oregano, limetová kůra, limetová šťáva. To jde všechno nádherně dohromady, jo. A teď pořádně nasekám. Zase držím se toho, že všechno mám na hrubší kousky, i to oregano v tom. Takže taky hrubší kusy. Tak, parádička. Vezmu si žíci jenom. Promíchám to dohromady. S tím balkánem, jo. Žádný, nemělo by to být rozmačkaný. Jenom tak ty větší kusy si také přeloupnu. Nechám hotovo. Mezi tím otočím kuře. Tenhle ten recept, prosím vás, pěkně by nádherně šel dělat právě i na grilu. Je to úplně stvořený na gril, ale my dneska poslední díl vevnitř, tak jsme si udali předzvěst grilování. Takhle nádherně zatáhneme z druhé strany. Opravdu to chci jenom zatáhnout. Já to dám na 5 minutek jenom to kuře dojít s těma bramborama a bude to hotový. Super. Myslím si, že ideálně takhle by nám to mohlo stačit. Paráda. Dávám do trouby, nechám dojít právě s našima bramborama. Brambory máme hotový, koukněte na ně. Vidíte, že ať jsou v soli, tak nejsou vůbec slaný. Jo. Já mám rád tak, že je právě mačkám žijící. Při tom servírování takhle rozmáčknete, nadáme si jich opatrně od té soli, protože ta sůl může být fakt slaná, ale vzhledem k tomu, že ty brambory jsme dávali suchý na tu sůl, tak by neměla se na ně nalepit. Tak, dáme si takhle pár bramburek, 5 kousků, rozmáčkneme si je. Tak, brambory pečené na soli jsou skvělý v tom, protože ta sůl vám z toho vytáhne nádherně všechnu vodu. Vezmeme si kuře. Hop, nahoru. Máme tady sýr společně s mátou, tím bychom všechno dozdobili. Ráda. A nakonec naše caciky, nebo chcete
tedy salát z okurky, nebo caciky, můžeme tomu říkat asi úplně dle rybosti. Dám ho takhle vedle. Tak. Můžeme lehce dozdobit, máme vevnitř mátu oregano, takže jedno z těchto dvou to určitě dokouzlí, v našem případě to bude máta. Tak máme tady i chili, tak to malinko rozsvítíme. A je to takhle nějak bych si to představoval. Je to naše kuřecí prso, který jsme si naložili do citronové šťávy, k tomu pečený brambory na soli a salát z okurky, neboli caciky. Díky moc, že jste se dívali. Příště zase na Jihočeské televizi nebo u nás ve Fine Food Academy. Mějte se, ahoj.